Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře tato čísla. Královské číslo 22. Jedna. 12. 64. 52. 39. 34. 4. 32. 51. 76. 49. 62. 63. 38. 79. 11. 55. 37. 23. A číslo 23. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 9, 9, 1, 7, 5 a 5. Výhercům blahopřejeme.